K dominantám baťovského Zlína patří od 30. let minulého století. Řeč je o obchodním domě Zlín. Historii stavby a její proměny nám přiblíží Sylvie Lečíková z Muzea jihovýchodní Moravy ve Zlíně. Baťovský obchodní dům první bylo to, co dneska známe jako tržnice. Na konci 20. let, když už přestával dostačovat, byl vybudován obchodní dům, tak jak ho známe dneska, snídaňové meníčko od koruny, jinde třeba metr čistého hedvábí za 7 korun, k tomu jezdící schody. Není divu, že do Zlína se jezdilo na obchodní dům jako na výlet. Po několika desítkách let se obchodnímu domu vrací jeho původní podoba. Nákladná rekonstrukce finišuje a již zanedlouho se obchodní dům znovu otevře. Více podrobností nám řekne manažer obchodního domu Jan Krkoška. Zrekonstruovaná budova obchodního domu Zlín se otevře návštěvníkům po 16 měsících. V průběhu dalších měsíců dojde k dobudování sídla společnosti H-Petronik a spa hotelu s zážitkovou restaurací. Oproti očekáváním se rekonstrukce budovy protáhla o určitý časový úsek. Komerční část obchodního domu Zlín se z velké části otevře už v listopadu. Naším cílem je vytvořit v centru Zlína místo setkávání u dobrého jídla, dobrého pití a moderního nakupování. Zeptali jsme se obyvatel Zlína, jak se jim staronová podoba obchodního domu líbí. Už nevypadá tak komunisticky jako předtím. Myslím si, že je to lepší pro tomu, jako to vyzeralo předtím. Mně se líbil víc postaru. Mně se to líbí, je to určitě změna k lepšímu. A jaká další budova ve Zlíně si podle vás zaslouží podobnou rekonstrukci? Pro televizi Neon, Michaela Konštatská.